Dámy a pánové, já vzdělám mýho novýho let's play a potom co jsem dotočil Call of Duty Black Ops, jsem se rozhodl k natočení novýho let's play, který bude tak doplňujícím let's playem na hru Assassin's Creed Brotherhood. Já jsem mluvil, že mluvím takhle špatně, ale mám trošku plný nos, něco na mě leze. A jelikož za dva dny jdu do práce, tak mě to samozřejmě úplně štve. Ale začneme teda na touhletou hrou, tahle hra se jmenuje Splinter Cell Blacklist. Hra, která mimochodem měla jednu velmi velkou oblíbenost u let's playerů. Já jsem ji tehdy viděl u Agrela, ale už si nepamatuju, o čem to bylo, nic. Vím jenom, že hrajeme za Sama Fishera, protože jsem Splinter Cell hrál ty staré díly, jako byly Call Story, Pandora Tomorrow a takovéhle ty díly. Takže jdem okamžitě na to, bohužel jsem nechtěně, protože jak si mi to okamžitě načetlo ukázku, přeskočil první začáteční ukázku. Ale už jsme tady s tímhle tím týpkem. A chtěl by se běžet jako. Jak se běhá. Budeme jako takhle. Jako kuhle jako do nekonečna, jo. Oh. Dobrý. Ovládání této hry je úplně nejvíc dobré, tak jsem zvědavý. A jak říkám ty... To hodnocení ty samotné hry je naprosto skvělé. Takže já úplně se na tuhle hru neskutečně těším a... Doufám, že se na to budete dívat taky. Na tuhle tu hru, protože ty vole... Aha, jo. Takhle to funguje, on to je naskriptovaný tak skurveně. No, už víc, já to mám pěkně sám, že jo. A hele. Jasně, a udělám takhle a on by měl udělat toto. Bravo Company just back to Corporal. They're bringing him down now. Good. This one won't last much longer. Já mimochodem udělám toto, protože já ještě, dámy a pánové, mě dojíždí baterka a kvůli tomu mi to bude reagovat pozpožděně, takže já zkusím tam dát tuhle baterku a uvidím, jak to bude fungovat. Bože, jako potichu, jakože bych jako nezabil nikoho, anebo naopak bych tady začal kuchat. Si beru kuchání jako. Oh, to je moc dobré. Tak. Teď sem. Oh. Jsme to tam. To se nepovedlo. To se kurevsky nepovedlo. Já jsem ho chtěl prostě pozabíjet. A on to nebude jen tak, chlání, on to nebude jen tak, takže už jsem... Já, takže musíme hezky pomalu a zkusím opravdu nikoho nezabíjet. Mohlo by jako víc.
Dobré, dobré. Tak bychom to mohli udělat. Dobrý, dobrý. Mám plán. Se běž. A zdrhni. Tak se to dělá. Neptej se. Mimochodem, pokud se ptáte na češtinu na tuhle hru, čeština na tuhle hru není, nebo aspoň já jsem ji nenašel, já jsem ji hledal, není, takže budu muset to hrát v angličtině, ale doufám, že mi to nějak neskazí ten dojem z té hry, který by měl být i tak velmi pozitivní. Tak to bylo teda jako šílený. Standing attack on the massive US military installation on the island of Guam. The deadliest strike on a US base since Pearl Harbor. A group calling themselves the Engineers has claimed responsibility. Released an internet video complete with chilling footage from the attack to lay out their demands. They're calling the attacks the Blacklist. The Blacklist. The Blacklist. Yes, I got you. Oh. America. This is the Blacklist. The Blacklist. One new attack every 7 days. We have one demand. You have soldiers in 153 countries. Bring your troops home. Your troops home. Now. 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 Or every week, we will attack you. We will not negotiate. You will not stop the Blacklist. Blacklist. You have 7 days until the next attack. The choice is yours. We are the engineers. We are the engineers. Tom Clancy, Splinter Cell Blacklist. What's our status? Paladin 1 in the 4th echelon team are ready to meet with the President. We can't locate Mr. Fisher. His friend is fighting for his life. What's up, Assassina, kde tam vidíme úplně ty vole, výskok, prostě z výhledny a tady jenom vole. Tom Clancy, vole, Splinter Cell Blacklist, ale tak jako co, v jednoduchosti je krása, se říká. One of Vic's men comes with me, no questions asked. You can have Charlie Cole. And Grimm's daughter has recruited one of the CIA's best for mission support. Isaac Briggs. Briggs. Grimm is out. Kurde, já jsem jde Briggse měl. Kdyby někoho na takým sporovým příjmením, všichni je Call of Duty, se napletu. Anna Grimm's daughter, to bude Islandianka. To bude Islandianka, hoši. Protože tak zní prostě islandsky. Yeah, nigga. It's pretty sweet, right? First time in a plane. Poprvé. No. Letadlo. With this engineer's organization. Má jako dobrou partu, no ty vole. Černoch. Teď nemá smysl pro humor. Když jako vtipné to nebylo. Pak asi nějakého ajťáka, tedy jako
se naopak snaží dělat vtipy. A o týhle nevím, co mám, co se mám myslet, jako. Paní Island. No bude to Islanděnka, protože Grimsdóttir Tyrová se jmenuje, to je prostě klasické příjmení islandské. Příjmení tady končí Dóttirová a tak, je vždycky Island, takže. This puppy makes Air Force One look like a paper airplane. Hey, Sam. Do you want to discuss potential upgrades? Later. Walking through this. Tady si vlastně fajně můžeme otevírat upgrady, to bude super. To je moderní styl her. I prostě takhle funguje, když si prostě si měl jenom mise. Si koukneš na Black Ops, tak tam se také vylepšováky neměl v jedničce, ve dvojce už to začíná být. A tady v Blacklistu, Tom Clancy s tou prostě je furt vylepšování různá, ale je to super. Jde se vše spaní. Okay, jsem strašně unavený. Ty no unavuje, i to sezení doma už mě unavuje. Hruza. Hey, Sam. Almost forgot, you're upset. New and improved. Sort of like your SMI light when you're on the ground. Data transmissions, drone controls, scanning. Gotcha. All you gotta do is slave it to the SMI, do a couple of calibrations and you're good to go. Thanks, Charlie. Okay. Blacklist mission, pak to jsou nějaké, to je multiplayer, to pass, ale pak to je nějaké foray mission, co-op a single player. Ale já si dělám samozřejmě hlavní misi, nebudu dělat žádnou tady spice, ani tady vole. Co tam ještě bylo? Ne, tu zatím vypadá, že jenom tady ještě nějaká paladin, něco. Dáme prostě save house Benghazi a Libye. Extract Andrej Kobin from a Benghazi safe house. To se máme. Leaderboard. Znova vole. Start briefing. What do we have in Benghazi? My contact is at a CIA safe house. Jo, v safe house. But no one gets to ask questions until they're done with them. How'd they nab him? They didn't. He just walked in their office. Look, how do we know he isn't some psycho with a sick sense of humor? There's something you're not telling me? Dude's name is Andrej Kobin. Does that mean anything? Well, Rusák, no. Rusák, vole, kde to je, že? V Rio... Nebylo to Rio de Janeiro, že? No, this guy. What we need to know... Ale ta hra je tak kurevsky založená tolik vole národnosti, že je to v piči. Cukneme tam vole Islanďanka, tady vole Rusák. Ani tady ten týpek mi připadne úplně. On zabil tvoji dceru. Tak to je dobré. Lounge mission. Really? Now that's a bad neighborhood. I know, weird, right? Because usually the CIA tries to keep their Middle East ops super obvious. Focus. Your best approach is through the bazaar here. You give the signal, my contact departs the safe house, it'll be a clear run at Kobin. It always looks easy on a screen, Grim. To be clear, Sam, we are talking about an extraction, not killing him. You're up. Show me viable positions for Overwatch. Best sidelines are here and there. Looks good. Grab a suppressed sniper kit. Am I providing cover or am I taking out the target, sir? Charlie, rustle us up some transport, would you? Somebody up blends, panel van? You got it. You didn't answer my question, Sam. You just worry about a viable spot for exfil. Something here. Everyone clear? Let's make this prep quick. Flight deck, we are go for Benghazi. I don't know. Grim says he
OK, tak zbraně asi jako gadgets, počkej, co? Máme peňázky nějaké krásné, jo. Pistol. F40. Ne, já chci F40 vidět. O, jako trošku lepší, vole, jako chci mi vidět jako trošku lepší zbraň. A to je taky prachy. Vektor, vole, nemám. Speciální weapon, crossbow nemám. Pistolky by se mohly udělat, tak koupíme si tuhle tu lepší. Kde máme ještě? 10 000, já to si koupím totální piču. Totální piču, ale možná tady, to pas. Nekec, tak to je pěkný. To je super. Si mu to kurva využiju, o to je jedno. Exit a launch mission, přesně tak. Přesně tak. Launch mission. V Líbii. V Líbii jdeme hledat Rusa. Dává to smysl. Nebo nevím, jestli je Rus, a i kdyby to byl Ukrajinec, prostě Bělorus. Je to prostě kurevský divný. Briggs, you have a visual on the safe house. Now, se sejde nějakým kontaktem. Ale. Tu je piče, tak tam se řežbuje jak svin. Get eyes from the southwest corner of the plaza. Copy. Moving now. Grim, keep trying to reach our contact. Let me know if you get through. Copy. Počkej. Tak, tu má, dobré. Je upoutat na sebe pozornost, hlavně opatrně. Jak can I help you, vole? Co ty nápisy tady? Ty bedny, ne? Obrazovky. Tam piču hraje. Tu ti nic nehraje. Co tam čteš? Básničky nějaké od svojí holky, která tě chce zbalit? Ty vole, tak to je, jsi špatný. Jsi špatný moc. Vykopni to. To nepovíš. Já mu hodím peněz. Aby mě pustil asi dál, nebo nevím. Negativní, no, to je super. O, tak to je jiné. Já si na žádu moje. Super tlumicí zbraň. Briggs, status. Still moving, Sam. I'm seeing a lot of militia down there. Tak, locate Cobin. OK, to je. Musel být tak. Ježiš, tak. Už se dáme jak skrýt. Tak. Jo, takhle to funguje, super. Hra ještě fajně učí, jak to jako funguje, jo. On to by se chápat. Inter,
Paráda. To je moc dobré, to se mi úplně líbí, to budu používat furt. Uleší mi to práci. Hlavně pomalu, hlavně pomalu, tady budou mít ty tipci, já to vidím. Já to úplně vidím. Ten si pro ní jde. Ten si jde prostě úplně pro ranu. Dívej. Ten si úplně pro ní jde. Jasně. A já se vezmu kalacha. Budu správnej vojáček. Čekaj, teď. Tak. A tak. Hotovo. No. Dobrý. Dobrý. V klidu. Pomalinku. I'm in position, Sam. Any sign of our contact? Can't confirm. Roger that. Tak. You got anything out of your prisoner? Yeah. No, nobody's come looking yet. Hey, hang on one second. ليش عم تعمل هيك؟ تعمل شغلك انت وانا بعمل شغلي. مين هون؟ I'm working with idiots here. We didn't get anything else. You didn't want to talk. Yeah, they're searching the rest of it now. No trouble. طلع من هونيك على الشباك. Так. Dobře. To je to zatím úplně jednoduchá hra. Nice work securing the package. Roger that. To Cobin. Není to Cobin. Right place, right build, I assume, sir. Make assumptions when I'm on the ground, clear? Sam, talk to me. Your contact's been made, he's dead. You got more militia en route, advise you move out, sir. Alright, I need options. Now would be good. Give me a minute. Oh yeah, it's all me, baby. Pass the phone to the ops head, I can hack this cheap bootleg crap easy. Alright, Charlie, I'm patched. Okay, yes. Come on, Charlie. Done. Wow, there is a lot of freaky porn on here. I'm looking for a location. Right. I traced the call. Pushing the location to your op set now. Whoa, not good. It's a police station. Briggs, prep for fast evac. Roger that. Enemy transport dropping hostiles, at least a dozen. Moving now. I'll cover your exit.
saving. Dámy a pánové, jdeme teda ukončit tenhle ten první díl. Doufám, že se vám tento první díl na hru Splinter Cell Blacklist líbil. Buď ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho ráte, napište důvod, proč to dali. No a my se uvidíme u dalšího dílu. Tím teda čus.